Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze série Saved Republic, u dalšího takového tutoriálu nebo takového návodného videa. A dneska se podíváme na další velkou novinku, která je v nové verzi a to je turismus. A na úvod samozřejmě chci říci, že hra samotná nabízí tutoriály jak na letadla, tak na turismus. Je to jeden takový tutoriál. Takže já se spíš dneska podívám, nebo spíš jenom nějak zkusím okomentovat, zkusím říct si své poznatky a věci, na které si třeba dát pozor, nebo co jednotlivé věci a statistiky a ukazatele znamenají. Protože takový ten základní princip je v tom herním tutoriálu ukázaný. Co tedy budeme, budeme dělat? Co budeme budovat? Budeme vozit turisty z východu k nám do našeho. Malebného městečka tady do naší malebné turistické čtvrti. Co tady nejdříve potřebujeme? Tak nejdříve potřebujeme nějaké ty turistické atrakce. Takže dáme výstavba, tady dáme turismus a tady vidíte, co všechno tady máme. Máte hotely, takže tam samozřejmě vidíte, jak jsou atraktivní, jo, kolik hvězd, vidíte počet pracovníků vy potřebujete samozřejmě do těch vašich turistických zón a turistických center posílat i vlastní pracovníky. Takže tady k můžeme, jo, takže tady můžeme dát jeden hotel, třeba takhle malý hotel. Potom tady nějaký horský hotel, tak ten asi by se semka úplně nehodil, ale můžeme ho sem klidně na ukázku také dát. To nám ničemu vadit nebude, takže takhle se tady dáme k letišti, někam letiš, letišní hotel, ten můžeme dát přímo k letišti, nebo já sem dám také ten malý taky, to je úplně jedno. Tak, takže máme hotely a co tu, a to jsem nechtěl, a co tu najdeme dál? Potom jsou tu nějaké bazény, galerie, jo, různé, různé věci, jakoby poutové nebo zábavné parky, autodromy, kolotoče, muzea. Jo, tady vidíte bar, kavárna, takže to taky můžeme postavit. Určitě i to lidé rádi navštíví. A tady máme restaurace. Jinak vidíte třeba u té kavárny nebo u té restaurace, že tam musíte dodávat jídlo, maso. Jo, takže hotely. do hotelu musíte dodávat jídlo, alkohol, maso do všech. Do kavárny musíte dodávat alkohol a do restaurace maso a jídlo. Jinak nikam jinam nic dodávat nemusíte. Tady můžeme postavit třeba nějakou takovouhle. Skoro až rozhlednu. Tak, tady můžeme udělat tu restauraci klidně. Super. Pláž dělat nebudeme. A můžeme udělat třeba ještě zoologickou. Tady někde. Tak. Takže to dostavíme. Pustíme hru. Ono se nám to pěkně postaví. Tak. A můžeme se na to podívat trošku blíže. Takže hotel. Vidíte samozřejmě, že hotel teda jídlo, alkohol. Maso, normálně buď můžete klasicky nakupovat za rubly, za dolary, anebo můžete vlastně do dodávat vlastní jo. A Tady jenom trošičku koukneme na tohle. Trošičku samozřejmě u těchto těch budov je problém, že nemají takové to služební připojení, takže nemůžete dát vedle sklad, což ono je to trošku logický, že, jo, že hotel, hotel nemá žádný sklad vedle sebe, ale musíte pak třeba přes distribuční kancelář opravdu, nemůžete si tam navést prostě jakou u obchodu velké množství do skladu. Můžete měnit cenu, vidíte, že čím dražší děláte, tím klesá nějaký ten předpokládaný, předpokládaný rating, předpokládané hodnocení, a tady máte průměrné hodnocení, které vám dají potom vaši návštěvníci. Takže tohle je hotel. To samé můžeme najít třeba tady u té vyhlídkové věže. Zase počet vašich zaměstnanců, počet návštěvníků. Zase můžeme měnit, měnit cenovou hladinu. A podle toho nám potom samozřejmě narůstá ten level nebo ten rating. Jo, ten očekávaný rating, prostě tady ten plánovaný rating té budovy. Tak, zoologická, to samý, jo, takže tady ještě kavárna, ta se nám ještě nedostavila, zase, jo, sklad, zase k ní neexistuje, zase k ní neexistuje to připojení a to samé tady asi dostaví restaurace, také ne. Co je ale zase na druhou stranu důležité, koukněte, že tady máte v tuhle chvíli, tady máte i vaše uh, sověty, nejsou to budovy. Jo, vidíte, že všude jsou i vaši sověti, kromě hotelu samozřejmě. Nejsou to budovy pouze pro turismus. Takže i tihle tam můžou být a vidíte, že oni dokonce, ona, když si rozkliknu panduláčka, tak jim přibyl nový požadavek a přibyl jim požadavek atrakce. Takže oni potřebují, vaši sověti, nyní potřebují nebo mají další požadavek k tomu jídlu, sportu, kultuře, dokt, ne, jakoby doktorovi, alkohol, já nevím, co tam všechno ještě teď je, jeho víra, a určitě jsem naplno zapomněl, ale to je teď v celku není důležité. Tak vidíte, že tam je vlastně ta nová, nový požadavek atrakce. Ti to nemají atrakci, protože ty mají jídlo, pít alkohol, ty vlastně šli do hospody, šli do kavárny. Takže tohle je důležité a možná na to narazíte i u vašich, u vašich her, kde vlastně vůbec nebudete plánovat turismus, nebudete mít letadla, tak i přesto vaši panduláci budou chtít, nebo budou vyžadovat většinou atrakce. Takže proto my vlastně do těch hospod, jo, vidíte, že tady prostě chodí i lidé moji, tady taky máme aktuálně jednou návštěvníka, Jo, tady máme dva návštěvníky. Takže, aniž bych tu měl nějaké turisty, protože zatím žádné turisty nemám, vůbec je sem nedostávám. Tak už začínají uh, tyhle atrakce fungovat. Opět tam potřebujete zase nějaké zaměstnance, jo. Potřebujete tam prostě pracovníky, protože bez pracovníků to fungovat nebude. Takže máme tady postavený nějaký základní rozložení, zase není to tutoriál a návod na to, ideálně takhle postavte ty budovy, ideálně takhle daleko od sebe a tak dále, to vůbec ne. No a podíváme se na další kategorii, která s tím úzce souvisí. Tady, když si dáte vlastně ekonomiku a obchod, tak tady máte turismus a objeví se vám takováhle nabídka. Co zde můžeme najít? Tady můžeme najít, kolik turistů plánuje vstoupit do vaší republiky. Tady k, můžeme najít, kolik turistů vlastně vstoupilo, kolik turistů jste přivítali, kolik turistů uh, ukončilo výlet předčasně, to znamená, nebyli spokojení, nenašli atrakce, nenašli hotely a ukončili vlastně ten výlet předčasně. A kolik turistů se vám vrací, jo, jak se vracejí? Kolik turistů u vás umřelo, tak to doufám bude vždy malé číslo. No a tady k průměrný vlastně rating toho vašeho turistického ruchu. Samozřejmě čím větší, tím lepší. Můžete potom případně přidávat ten vlastně cenový level tady, tu cenovou hladinu a můžete více získávat. V ekonomické rozvaze se také objevilo nové, tady nové rozhraní. Turismus, vlastně turisté ze Sovětského svazu a turisté vlastně ze západu. Když to rozkrkneme, tak tu nic nemáme, protože tu zatím žádné turisty nemáme. A pozor, Sověti chodí na všechny atrakce zdarma. Mají to jako takový benefit toho, že žijí u vás ve vašem malebném regionu. Takže Sověti vám neplatí za návštěvu atrakcí. Ono samozřejmě, ta hra je tak nastavená, že oni nemají plat, neplatí daně, takže vlastně peníze máte čistě jenom z exportu, nemáte ho z těch vašich obyvatel. No a teď si zkusíme tedy přivést nějaké turisty, jak se to změní. Takže koupíme nějaké letadlo, tak koupíme tady tohle z Československé aerolínie, tak... Tupolev 154 a teď dáme nová zastávka hranice a tady k... Aha, toto vozidlo je příliš dlouhé pro tuto stanici, tak momentík. Smažeme tuhle z tu budovu, anebo možná spíš než mazat mi to stačilo připojit. Tak musíme pustit čas. Takže já sem umístím, až zmizí ty trosky tuhle z tu stojánku. Tak, natáhnu pojezdovou dráhu. Tak, a teď už to půjde. Tak, jo, a máme vlastně. Tady tě jenom uh, nechám vozit, i když ono, vzhledem k tomu, že bude lítat do zahraničí, tak tam mám turisty. A pustíme. Prvá. Dráha je příliš krátká. Jakou jako zase potřebuje dráhu. Tak to uděláme. Uděláme trošku jinak. Koupíme něco, něco menšího. 870 metrů tu, tu, nemám, takže tady koupíme 650 metrů, tu bych tu mít měl. Jo, to je přesně to, co jsem říkal i předtím, už v minulém díle na mezinárodní letiště budete potřebovat opravdu trošku jiné parametry než na vaše vnitrostátní. Takže já tady mám krátkou pojezdovou dráhu. Trošku škoda. Jo, tady vlastně přes kontrolní věž. Vidíte, že 1028, 28, to je tahle 676 metrů. Jo, ta dráha má 676 metrů a tam ten tupolev, ten potřepoval, ten potřepoval 870, takže nám 100 metrů chybělo k té dráze. Jinak samozřejmě obsazeno, volna je obsazeno volné, jo, takže to necháme. Tak, teď chvilku počkáme, než se nám letadlo s turistama vrátí. A já jsem si tady nechal posílat nějaké autobusy. U zastávky můžete říct jenom, chci tady turisty, nechci tady nikoho jiného. To samé tady, vlastně chci tu turisty, nechci tu nikoho jiného. Tak, já tady jenom Kouknu, jestli tu mám furt ještě zaměstnance nebo obyvatele, protože oni samozřejmě, že jo, tady nakupují ve velkým to jídlo. No, chybí jim, chybí jim plno věcí, ale to je způsobené tím, že je to opravdu jenom ukázkový, ukázkový tutoriál. Takže za chvilku se nám vrátí letadlo a, a s ním i první naši turisté. Takže chvilku počkáme. Jinak potřebujete zase samozřejmě. A, terminál pro cestující, to je, to je jasné. Můžeme postavit klidně ještě nějakou tu atrakci, tak můžeme postavit třeba tady kolotoč. Ten je malinký, takže ten se mi vejde třeba sem. Jo, můžeme postavit tady zase jo, nějaký plážový bar, tak ten mi se mi sem úplně nehodil. A můžeme postavit třeba plavecký bazén. Tak a já už slyším letadlo, teď je otázka, co to je. Tak a vidíte 12 turistů. Jo, přivezl 12 turistů. Takže já si jednoho turistu o, rozkliknu, protože budeme sledovat, co také, nebo si rozkliknu také klidně všechny, nebo všechny, jo, no jich je tam 12, já si rozkliknu 3. A zase si k těm turistům něco málo řekneme, stejně jako jsme si říkali, když jsme dělali obyvatelstvo. Takže vidíte, že teď aktuálně tady mám nějakého Tatarinsteva, Solomonova a Galiaskarova. To jsou to zajímavá jména. E, vidíte, jak dlouho plánují u vás být? 12 dní, 13 dní, 14 dní. E, kolik utrácí? Tak tady vidíte, že utratili 25. Jo, protože vlastně to utratili za dopravu. Jo, za dopravu vám už každý z nich něco zaplatil. Tak, ještě ani nevystoupili z letadla, Respektive vystoupili a už jsou na zastávce, už vlastně procházejí. Když se podíváme, tohle se to nechci, když se podíváme, kde jsou, tak vidíte, že tady už běží. Tak, jo, a teď je v hotelu. Tak, tohle to nechce autobusy. Samozřejmě, já to zpomalím. Vidíte, že i vaši hosté, mají klasické potřeby, jako je jídlo, sport, jo? takže jídlo, sport, jídlo, maso, modlice. Takže z toho důvodu samozřejmě je dobré tady tohle to všechno mít, abyste splnili, abyste jim pomohli prostě splnit tyhle ty požadavky, aby byli spokojení, aby neutíkali uh, z vašeho městečka předčasně. Tady vidíte, kolik už u vás, který z nich utratil, jo? takže tenhle ten teď aktuálně tak kde vlastně uh, do na vyhlídkovou věž. Tady vidíme, že máme teda jednoho turistu. A když se podíváme do ekonomiky, vidíte 528, 3 rubly dali v hotelu, 260 v obchodech a v restauracích, 308 nějaká ta doprava a 9 za vyhlídkovou věž. Jo, takže když to pustíme, necháme běžet, tak uvidíte, že prostě tady splní, vlastně mají zase atrakce, jídlo, atrakce... Takže splní všechny tyhle požadavky. Tady k tomu chybí sportovat, už sportuje, protože samozřejmě sportování plníte v bazéně. Aspoň předpokládám, že to tak je. Jo, tak už druhý den, protože už mu skončil tady ten 6 hodinový, 16 hodinový, jo, takže zase začíná druhý den, no a zase má nějaké jiné požadavky a ty jde plnit. Čím více těch požadavků dokáže splnit, vidíte, tady ten si chce koupit elektroniku u vás. Jo, tady zase jídlo, sport, jídlo, atrakce nějaké, jídlo, elektronika. Potřebujete, aby samozřejmě byli, byli spokojení. Jo, vidíte, že hodnotí, Trip rating, dvě hvězdičky, tři hvězdičky, dvě hvězdičky, Jo, tady ten má budget na tři hvězdičky, takže tenhle ten plánuje utrácet hodně, i když zatím utratil nejméně. Tak jo, utrácí za jídlo, za elektroniku, takže vy z nich máte samozřejmě peníze. Tady se můžeme podívat, takže aktuálně vidíte, že máte, že mi vstoupilo 28 turistů, 309 turistů plánuje do naší malebné turistické zóny vstoupit. Tak, když se podíváme na hotel, vidíte, že samozřejmě kapacita hotelu závisí i na tom, kolik máte zaměstnanců. Takže tady máme 6, 6, takže 12 a jiný hotel nemáme, ne. Takže, jo, ne, nemáme jiný hotel. Takže aktuálně ubytovaných 12, 12 turistů. Jeden turista nesehnal elektroniku. Jo, to je to, co jsme viděli před chvilkou. Tady jsou turisté spokojeni. Takže a, vidíte, že už začíná čtvrtý den, už u vás nechal 115 rublů. Určitě je samozřejmě dobré a, mít velké kapacity hotelů a mít možnost tam ty turisty nechávat déle. Vidíte, dalších 16 turistů k nám přilétlo. Takže Můžeme takhle vlastně zajistit ten turistický ruch. Jo, takže když to tak nějak schrnu, jinak turisty tady k, můžu přepravovat autobusama. Pokud by měli zájem, můžou přijít na tuhle zastávku, autobus je přepraví sem, ale oni tady většinou běhají pěšky, oni jdou do toho hotelu a pak samozřejmě z toho hotelu už zase dojdou všude. Takže je dobré mít hotely třeba u blízko toho letiště, aby se vám do těch hotelů přesunuli a nemuseli jste řešit. A že nemáte místo. A musíme chvilku počkat, já mám pocit, že musíme počkat jakoby následující měsíc nebo pár dní, než se nám tady ukážete to trip score, respektive počkat, než vlastně odlétnou, odlétnou zpátky. A vidíte, že k nám chtějí hosté i ze západu, 394 turistů ze západu k nám chce. Tak, 15, 13, jo, 28 turistů stoupilo. 15 a 13, to je, přesně, to je přesně to číslo. Tak tady vidíte, že nemohl sportovat a nemohl nesehnal elektroniku. Tak jeden, jo, a vidíte, že jeden turista, on to taky sedí, 13 a 14, a jeden turista předčasně ukončil svou dovolenou. Jo, ne, nebyl, nebyl u vás spokojen, samozřejmě něco nesehnal, něco se mu nelíbilo, nebyl spokojený a z toho důvodu ukončil z toho důvodu ukončil svou návštěvu vaší malebné turistické čtvrti. A jinak vidíte, už nám zde naskočil rating, takže aktuálně jsme hodnoceni na dvě hvězdičky. Ten rating ovlivňuje to množství těch lidí a také díky tomu můžete třeba trošičku zvednout nějakou cenu, protože k vám stále lidé budou chtít Jo, to, je, to je důležité, když budete mít někde jakoby nízkou cenu, někde vysokou cenu, uděláte takový průměr, dáte třeba nízkou cenu za hotely, vysokou cenu za atrakce nebo naopak. Záleží samozřejmě, kolik na tom chcete rejžovat. A vidíte, že já tady za tu ukázku jsem viděl nějakých pět tisíc, což ve srovnání s nákladama, hlavně třeba na výstavbu letiště, je opravdu pakatel a turismus. Hlavně ze začátku, úplně výdělečná činnost nebude. Jo, ono ve chvíli, kdy vám tady budou opravdu se pohybovat stovky turistů, budete mít kapacity na hotely, pozor, musíte mít pak kapacity i na letištích, kapacity vlastně autobusů, zastávek, hlavně i obchodů, restaurací, protože turista jako takový, já když tady postavím klasický obchod, tady třeba malý obchod, tak turista jako takový může i do toho obchodu. Jo, to samozřejmě vidíte už, že tady už nakupuje. Jo, to, že je to turista, neznamená, že prostě nepůjde do obchodu, že nepůjde do kina nebo že nepůjde vlastně sportovat. Takže tím, že máte nějak dimenzovanou svoji vesnici, dimenzovanou svoji čtvrť a teď do toho pošlete 500 turistů, tak vám potom začne vznikat problém, že lidé nebudou moc nakupovat, nebudou stíhat nakupovat ve svém volném čase, jak turisté, tak vaši obyvatelé. Takže z toho důvodu určitě je dobré s tímhle s tím počítat, a ve chvíli, kdy budete chtít turisty přilákat do vašeho městečka, tak navýšit počet kapacity nebo navýšit kapacitu ve všech těch centrech. Jo. Tak, vidíte jídlo, atrakce, neuspokojení elektronika, protože tu nemá koupit, teď už ji tady nakoupí. 280 už u nás utratil, 8 den ze 14. Dva ukončili dovolenou předčasně. Vidíte, že rating nám vzrostl na 2,3 čtyři ukončili dovolenou předčasně, to samozřejmě se bude stávat. 43 lidí k nám vstoupilo, 626 jich vstoupit chce. Tak jo, takže to je pro dnešek všechno, opravdu jenom taková krátká ukázka, jak říkám, ve hře najdete i samotný tutoriál, kde však je spíš ukázáno, jak to stavět, nebo jaké budovy jsou tam, ale není tam k tomu právě tenhle ten komentář ohledně těch potřeb, ohledně třeba těch financí, jo, to, že já tady mám Tady zrovna teď nikdo není. A to, že já tady mám prostě několik lidí, neznamená, že na tom budu vydělávat. Vaši sověti vám za atrakce a ani za nic jiného prostě neplatí. Jo, takže tady vidíte, že kavárna, kavárna je přeplněná, nebo restaurace je přeplněná. Chybí mi tady zaměstnanci, takže tady musí i turisté čekat, protože se tam nevejdou. Takže můžeme případně třeba trošku natáhnout cenu a tak dále. Tak jo, takže to je pro dnešek všechno. Věřím, že vám to zase aspoň trošičku něco málo dalo, že vám to něco přineslo, že jste třeba zjistili něco, něco zajímavého, něco, co právě z toho tutoriálu ve hře není úplně dobře čitelné nebo není tam poznat. No a já se budu těšit u dalšího videa nebo u další epizody ze hry Savět Republic naslyšenou. Tak zatím ahoj.